touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku se podíváme opět na TVPčko, ale předtím, než videjku vypnete s tím, že já už nechci vidět 84. replay s TVPčkem, tak doporučuji počkat aspoň 2 minutky, než zjistíte, o čem tady vlastně bude řeč. Předtím, ještě než se pustím do povídání, tak bych chtěl možná některým z vás, který třeba koukají tady tohle videjko a neví, že mám ExtraBlitz kanál, sdělit, že ExtraBlitz kanál po 3 týdnech neaktivity opět obžívá. Mám tam teďka přetočen videjka na 3 nebo 4 dny a rád bych, aby na ExtraBlitz kanále teďka ideálně každý druhý den vycházelo videjko. Zase jsem trošičku změnil formát těch videí tam, můžete se podívat a dát mi zároveň taky feedback, že se vám videjka líbí. Takový, řekněme, sestři ze streamu, ani to nejsou sestři, spíš takový highlighty, když se povede nějaká M-ková bitva, když se povede něco zajímavého. Jde totiž o to, že na ExtraBlitz kanále mě prostě jednoduše přestalo bavit dělat na tanky v shopu, ty tanky v shopu se začaly opakovat a tohle to mi přijde jako takový fajn formát, který by, myslím si, že mohl celkem pěkně fungovat na tom extra kanále. No a dneska se už podíváme na TVPčko a na to, jak získat druhou řetěz legendárku. No a vy si teďka říkáte někteří z vás, o čem to jako do prdele mluvím. No je to úplně jednoduchý. Zároveň je tady ještě jedna věc potřeba zmínit a apelovat na VGčko. Tady to je, myslím, velká chyba, že to nikde ve hře nebylo zmíněný. Long story short, na TVPčko jde získat 3. legendárka. Máme ve hře Instigatora, máme ve hře řetěz a teďka nově jde získat i řetěz X. Podobně jako na EVBčku Shell, nebo aktuálně jde získat Octopus X. Jinak videjko na tady ten event a celkově na povídání o tady tom kamu si necháme na videjko na zítra. Je třeba zmínit, že ten event nebo tu misi na řetěz X kamo VGčko nikde neoznámilo ve hře. Oznámilo to jenom na externích zdrojích, to znamená na Discordu, konkrétně na velkém Ofico Discordu v sekci Game News, tak tady je oznámení, že od včerejška až do konce roku lze získat řetěz X za 5 emek. Myslím si, že takováhle věc by měla být zmíněna normálně v novinkách. Jde o to, že lidi, kteří nesledují Discord nebo Instagram nebo externí zdroje v podstatě jakýkoliv, tak nemají moc šanci vůbec vědět o tom, že nějaká takováhle věc je. Každopádně až do konce roku máme možnost získat řetěz X, stačí na to získat 5 emek. Jde o to, že tady to bude pravděpodobně jeden z nejtěžších eventů ever v této hře. Pokud tu je někdo OG a pamatujete si event na Octopus X kamo, který teda teďka jde vyjezdit přes ten event, ale 2 nebo 3 roky zpátky, když šel ten Octopus X získat podobným principem, to znamená ne 5 emek, ale 4 emka jste potřebovali na fávu, tak ten stroj hrálo tolik lidí a hráli ho tak dobře, že nároky na emko byly přes 1800 base expu. Tenkrát se mi stávalo, že jsem měl přes 7000 damage a byla to první třída. Myslím si, že se to stejný stane i s TVPčkem, kort když je TVPčko rozhodně lepší a silnější stroj než je Favo. Trošku se bojím, že teďka následujících pár měsíců budou nároky na TVPčko na M-ko tak vysoký, že opravdu to bude 1700-1800 plus base expu v píku. Což znamená, že získat těch 5 emek, nebo celkově získat byť i 1 emko, bude opravdu s proměnutím kurevsky těžký. A jelikož těch emek potřebujete 5, tak pokud ty emka neuděláte teďka během pár dnů, kdy ty nároky samozřejmě teprve půjdou nahoru, ale počkáte s tím třeba až za pár týdnů, kdy nedělám si iluze, že opravdu bude potřebovat 1800-1900 base expu na emko, base expu bez prémiového účtu, tak pravděpodobně tady ta mise na ten řetěz X bude jedna z nejvíc skill
věcí jeden z nejvíc skill eventů, který jsme ve hře měli. Jde totiž o to, že 1800 base expů, budeme se bavit o tom, že ta vrchní hranice bude třeba těch 1800 base expů. 1800 base expů, pokud je hráč třeba průměrný nebo podprůměrný hráč, tohle to už je hodnota, na kterou se ani reálně nikdy nemusí dostat. Může se na to třeba dostat jednou, když se mu sejde všechno v té bitvě, ale obecně vzato to bude tak strašně těžký, že i ty super unikum hráči, jako já, s tím budeme struglovat. Zatím teda mám MK2 za nějakých 40 bitev, ale přece jenom ty dvě MK jsem dal první den. To znamená, ty nároky byly relativně nízký a i tak jsem potřeboval nějakých 1750 base expů. Nebo jsem měl, potřeba byla nějakých 1600+. Což je celkem hustý. Takže to by bylo jenom takhle v rychlosti o tom, jak získat Octopus X-Camo, jak získat řetěz X-Camo. A ukážeme si jeden replay a pokusím se vám dát trošičku malej guide, jak získávat MK. Všimněte si, že hraju pouze nad vládu. MK podobnej trik jsem použil i tenkrát, když jsem dělal Octopus X a odehrál jsem to fávo v nadvládě, ačkoliv mi to trvalo nějakých 500-600 bitev, tak odehrál jsem to v nadvládě a šlo tam o to, že pokud hrajete nadvládu a kepujete báze, tak ty kepnutý báze vám dávají expy. To znamená, že pokud ideálně na začátku jakýkoliv bitvy kepnete nějakou bázi a tu bitvu protahujete, nebo ji ani nemusíte protahovat a ta bitva je prostě jenom dlouhá, tak reálně získáte klidně i 100-200 expů jenom právě za ty báze. A to je hodně. Jako získat třeba i těch 200 expů jenom za báze je opravdu hodně. A hrozně to pomůže v tom dělat i MK. Protože samozřejmě na MKO ideálně potřebujete damage, killy, assist a právě třeba body za cap, nebo pokud hrajete nižší tier, tak pokud střílíte třeba na blízko, tak tady ty věci zkombinovaně vám dávají base exp, když máte dost base expů na témko. A právě ty báze dělají hrozně moc. Všimněte si, jak zahraju tady tu bitvu. Ten začátek zatím nebyl úplně moc dobrý, dal jsem si sice plný klip, ale dostal jsem za to dvě rány, které rozhodně nebyly vůbec zapotřebí. Takže start bitvy minus nějakých 700-650 HPček, to není úplně ideální. Nicméně enemy fávo tamhle trošku trolí, takže dávám dvě rány, bohužel bouncuju třetí. Čekám, jestli si nechat tu ránu, nakonec jsem se dal přebíjet. No a teďka já už na to Bčko koukám. Vidíme, že dá se říct celý enemy tým, nebo většina enemy týmu hraje někde vlevo. A já bych měl mít teďka možnost si právě kepnout to Bčko. Jde o to, že naši ještě pořád nekepli žádnou bázi a už nám umřeli i nějaký tanky. To znamená, že pokud teďka kepnu bázi, tak tam mám skoro třeba řekněme 800 bodů prostor pro body. Což je prostě hrozně moc. Skóre je zatím 0-3, bitva rozhodně nevypadá dobře. A já tady teďka potřebuju kepnout tu bázi. Já potřebuju kepnout tu bázi, ať už od teď se mi začínají generovat nějaký body. No a teďka se pokusím ideálně zabít to KPZ. Takže dávám jednu ránu, dávám druhou ránu a bohužel tady ta druhá rána nedala track, což je velká škoda. A tím pádem to KPZ to bohužel teda přežil. Tady teda ještě jedna špatná rána ode mě do toho fáva. No a v tuhle tu chvíli já jsem si řekl, hele, OK, já si dojedu pro to Cčko a budu prostě hrát na to, že budu mít dvě báze, pokusím si dát nějaký killy, no pokusím se to nějakým způsobem uhrát. Takže já najíždím do Cčka, bohužel enemy team má TVPčko na 700 HPčkách, který na mě naštěstí nenajelo. A nechává mě tady kepnout, což je pro mě velká výhoda. A naše prase dopíná enemy koncepta, což se určitě hodí. No a naše TPčko teďka najíždí na to TVPčko. A teďka se stane věc, kterou, já nevím, prostě tady ta hra někdy funguje opravdu prapodivným způsobem. Jsem ho trefil asi moc nízko. Každopádně bounce 192 HP TVPčka do čistého boku. Tady to měl být můj killshot. Jde o to, že kdybych tady teoreticky se mohl stát, že bych přišel o ten kill, kvůli tomu neměl ty basic spy navíc a neměl to M-ko. Což by mě samozřejmě jako hodně mrzelo. Takže já mám zatím kepnutý dvě báze, mám je kepnutý pouze já, to znamená,
Ty body, které se načítají, jsou jenom moje. Našel jsem tady PTAčko, to mě bounclo, já ho tady přes track třetí ranou dopnu. A už ta bitva vypadá teda o dost hratelně. Je to teďka 3v3, s tím, že mají KPZ-ko, mají Grilla, který teďka dostal ránu a je na one shot. Full HP Jagdpanzer. Což není úplně příjemný, ale Full HP Jagdpanzer pořád je to přece jenom Jagdpanzer. Já mám TVPčko, když si ho potrekuju nebo nějak uhraju stylem, že mu najdu do boku nebo ze zad, aniž by se on stihl otočit, je to pořád ještě hratelný. Takže já teďka pušu tady tu ulici, říkám si, že potřebuji najít to KPZ-ko, který bylo někde tady, někde přede mnou v těch místech. Naše TPčko dopíná toho Grilla, což je super, protože já se o něj nemusím starat. Dopínám to enemy KPZ-ko, securuji si svůj druhý kill. A damage nemám zatím tolik, 3340 damage. Říkal jsem si, že tady to na M-ko určitě stačit nebude, ještě jsem tady dostal kepnut od toho Bčka, takže teďka se mi načítají body už jenom z Cčka, ale většinu bitvy se mi načítaly body i z Bčka, takže těch nakepovaných bodů mám touhle dobou třeba takových jako 500-600, což je opravdu hodně. No a tamhle se objevilo to prase, a to Bčko to teďka nedělá úplně hloupě, on se schoval před tím prasetem a čeká na mě. Nehraje se na haura, nesnaží se tady dávat nějaký crazy play na limity, vidí, že mu jede prostě nabitý TVPčko, tomu praseti dozad, on počkal na mě, udělal to velmi správně. Takže já tady dávám další klip tomu praseti, nebo první klip tomu praseti, další klip celkově 4300 damage, pořád dva killy, ale už je 900 bodů. A já jsem kepl to Bčko, když jsme měli nějakých 190, takže já si nedělám iluze, že jsem klidně už nějakých 700 bodů, 600 bodů nakepoval. A nějaký ty killy měl ještě teammate, takže reálně trošku míň. Ale daří se mi tady nakonec dopnout to prase, securuju si třetí kill, 5500 damage, což pořád nevypadalo to vůbec jako M-kovej výsledek, ale světe div se, asi bych vám tu bitvu neukazoval, že jo, kdyby to M-ko nebylo. Takže bylo to M-ko a byl to high caliber 5500 damage. A tadyhle ta bitva byla krásná ukázka toho, jak strašně moc dělají kepnutý báze. Protože tady ta bitva byla prosím pěkně 1763 base expu. 3 killy, 5500 damage, nic crazy, bez těch bází bych měl třeba 1450 base expu. Pokud chcete efektivně získávat MK, anebo si chcete pomoct právě v tady tom eventu na řetěz X na TVPčko, doporučuju, zapněte nadvládu a abuzujte ty báze. Opravdu, dávám to určitě nějaký MK, který byste normálně neměli. Takže tak, dobrý, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, můžete mi do komentářů napsat, jak se vám líbí tady ten koncept skill eventu na kamufláže, za mě to je úplně super. Já jsem upřímně fakt rád, že je ve hře zase nějaký event, který je skill based a je těžký a není to jenom něco, že sedni k tomu denně na 5 bitev, vyhraj 5 bitev, udělej to 10x po sobě, 10 dní po sobě a dostaneš tank. Ne, tady to je prostě, hraješ dobře, jakože fakt musíš hrát dobře, dostaneš unikátní odměnu. Která teda možná za pár let bude získat, řekněme, víc plebskou cestou, ale o tom se pobavíme ve videjku zítra. Zítra se teda pobavíme o eventu na Octopus X a o tom, jak VGčko zabíjí exkluzivitu různých předmětů, itemů, kamufláží, tanků ve hře. Tak jo, děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka. Čekněte ten Extra Blitz kanál a budu moc rád za feedback na poslední videjka tam a vidíme se příště. Zatím ahoj.